Nová škola na Radosti ve Žďáře má za sebou první 3 měsíce ostrého provozu. Skoro 20 dětí od 1. do 5. třídy se učí úplně jinak, než je zvykem na základních školách. Jde o jedinou alternativní školu v bývalém žďárském okrese. V téhle škole nezvoní, žáci nemusí sedět v lavicích a místo učitelů jsou tu průvodci, které děti oslovují jménem. V nové žďárské škole na Radosti si děti sami určují tempo učení i konkrétní věci, kterým se chtějí věnovat. Každé dítě má plán svého ročníku, kde ví, které učivo by mělo zvládnout v tom daném ročníku, takže v pondělí a v úterý se děti věnují práci s těmito plány a týká se to hlavně českého jazyka a matematiky. Ve středu mají děti muzická umění a angličtinu. Čtvrtek bývá vyhrazen aktivitám mimo budovu školy. A v pátek přijde na řadu krasohled. Blok, který shrnuje předměty, jako je vlastivěda, prvouka a další. Když máme nějaký projekt, tak v rámci toho projektu můžeme udělat češtinu, matematiku, vlastivědu, přírodovědu. Ty věci jsou jakoby propojené, takže se je učíme v souvislostech. Třeba prvňáka Krištofa baví takzvaná banka na výuku číselných řad. Tam jsou tisícovky, stovky, desítky a jedničky. 2100 21. Stejně jako u ostatních pomůcek je cílem pochopení podstaty dané látky, místo memorování. U číselných řad děti vidí, jak se jednotky spojují v desítky a ty pak dál. Takhle vypadá násobící tabulka. Podobných pomůcek děti ve škole využívají spoustu. Některé z nich si vyrábí i sami. Děti jsou schopné si svou práci i zkontrolovat. Cílem je učit se z vlastních chyb. Součástí těch pomůcek vlastně je potom zpětná kontrola. Takže když se podíváte, tak na zadní straně těch kartiček jsou barvičky, aby děti si mohli zkontrolovat, jestli opravdu to patří k těm kategoriím. Ve škole se sešli čerství prvňáčci s dětmi z domácího vyučování i těmi, které přišly ze státní školy. To je případ i páťačky Terezy. Rozdíly jsou podle ní velké. Tady nejsou praktické hodiny, že vlastně ty hodiny jsou jinak delší a učí se v nich jinak a jsou na to pomůcky. My jsme vůbec neměli pomůcky, jenom sešity. I když děti musí zvládnout stejný objem učiva jako na státní škole, do učení je nikdo nenutí. Jsme třeba jim na začátku dali opravdu možnost, že nemuseli dělat vůbec nic. Některé děti naskočili po týdnu, že se chtěli učit. Některým to trvalo trošičku díl, ale to je vlastně i jakoby ta naše filozofie, aby ty děti prostě tam měly ten svůj záměr, tu svou vnitřní motivaci. Škola letos funguje jen do 5. třídy. Navazující ročníky ale bude postupně otevírat tak, aby tu děti mohly odchodit celou základní školní docházku.